Buenos días, amigos. Tak ještě pár slov v našem improvizovaném hovoru z džungle. Hovoru z amazonského pralesa. No ještě, drazí přátelé, tady mě napadlo alespoň pár slov k tomu tématu včerejšímu, o kterém jsem tady mluvil. A sice něco o tom, jak vlastně to funguje, ta jakási globální síť té neviditelné elity a k čemu vůbec slouží, z jakého důvodu to tady je. No, samozřejmě, že řada z vás si řekne, že jsou to jen nějaké scestné paranoidní teorie nějakého světového spiknutí, ale nemusíme mluvit o nějakém spiknutí. Vždycky byli lidé ovládáni a vždycky byli kontrolováni v průběhu celých lidských dějin. To bylo už ve starém Egyptě, kdy vysoké kasty kněží a tehdejší jakýchsi tajných služeb starověkých, které samozřejmě už tehdy existovaly, kontrolovali miliony lidí, kontrolovali masy relativně nevědomých lidí a bylo to v každé době, v každé epoše, i tady ve Střední Americe, v Jižní Americe existovaly kdysi poměrně rozvinuté civilizace, ať už to byly Inkové nebo Májové nebo Aztékové, a vždycky ty obrovské masy lidí kontrolovala maličká skupina. Takže nemusíme hovořit o nějakých teoriích spiknutí a podobně, ale o prostém faktu, jak lidstvo funguje už po tisíce let. Je to určitý vzorec, který samozřejmě by asi bylo na čase změnit, alespoň v Evropě nebo v civilizované společnosti na této planetě. Bylo by to krásné, kdyby se to změnilo. Ono se to jakoby změnilo, že? Měli jsme jakousi francouzskou revoluci, která nastartovala veliké změny, jenže možná se to změnilo na povrchu, ale existuje velice mnoho indicí toho, že ta kontrola trvá, že ta kontrola tady stále je, i když není tak patrná. Konečně, jaká kontrola je nejrafinovanější, nejdokonalejší? No samozřejmě, že ta, kterou si neuvědomujeme. Když přesvědčíte člověka, že je svobodný, tak to je ten nejlepší otrok. Ale v současné době se opravdu věci mění. Možná, že je to tím obdobím Pachacuty, jak tvrdí místní indiánští šamani, kdy přichází do slunečního systému jakási jiná energie, která nás motivuje k nějakým inovacím, k velkým změnám. Prý jednou za pár tisíc let k tomu dochází. Možná, že jsou ve hře i jiné další faktory, ale každopádně asi je vhodný čas tenhle ten vzorec změnit. Ten vzorec viditelné nebo neviditelné kontroly. Já jsem tady hovořil včera o tom, než se setmělo, o tom jednom malém příkladu, kdy dneska Česká republika čelí nějaké hrstce lidí, kteří byli učiněni tou vládnoucí garniturou a kteří si myslí, že je možné naprosto jakkoliv s námi zacházet, ale i tito lidé cítí, že se ta platforma, na které dřív se jim zdálo, že pevně stojí, takže se velmi vyklá pod nimi a snaží se odvádět pozornost nejrůznějšími způsoby od těch zásadních problémů, od těch zásadních věcí, které musíme změnit. Protože ví, že když změníme to zásadní, tak oni ztratí moc, budou muset odejít, přestanou si hrát na ty pány v
To si velmi dobře uvědomují. A cítí to, že ta doba se mění, nicméně jsou jakoby napojeni na tu celosvětovou strukturu toho tajného vládnutí, které si nemusíme nijak demonizovat. Je to prostě jakási struktura, která tady skutečně funguje, která je naprosto nadnárodní v současné době a která jakoby sleduje své vlastní zájmy, jakoby zde bylo lidstvo a paralelně tato struktura, pár tisíc lidí. To, že tato struktura existuje, zase jak jsem říkal včera, kdyby to byl jen nějaký důsledek nějakých mých vizí, to, že o tom mluvím, pomlčel bych, ale jasnovidní lidé, které znám a kterých si velice vážím, kteří jsou schopni objektivně jasnovidně vnímat, a je to pár desítek lidí na této planetě, od Filipín přes Rusko, tady v Amazonii, v Andách, až po Spojené státy, které znám, tak se na tom shodují. Shodují se na tom vlastně všichni. Že skutečně tato globální síť zde je víceméně neviditelná. Pokud se odhaluje, tak se odhalují jenom nějaké její části, které nejsou až tak důležité, kdy někdy se nám zdá, že už se blížíme k tomu jakoby odhalení, k tomu rozluštění celé věci, ale v podstatě zase ta struktura nám spíše nabízí nějaký méně významný kousek sebe nebo nějaký level, který není tak podstatný. Ta struktura je více levelová, je více stupňová a je to cosi, co se snaží kontrolovat celou tuto planetu. Já samozřejmě někdy jako jsem na pochybách, jestli vůbec o některých věcech mluvit, aby to nebylo pro lidi příliš depresivní, protože když byste možná vyslovili celou pravdu, kterou znáte, tím nechci prosím vás říci, že já znám nějakou celou pravdu, znám jenom malý kousek pravdy, prostě kousíček pravdy, jako je tady ta rostlinka, kousek tady toho stromu a ten strom je kousek celého tohoto gigantického pralesa. Ale přeci jenom, když jasnovidně vnímáte celý život, chtě nechtě, nestojíte o to, ale nemůžete to vypnout a vnímáte a vnímáte a navíc jste v kontaktu s řadou lidí, kteří pracují nebo pracovali pro tajné služby, pro vlády, z toho důvodu, že taky jasnovidně vnímají, vám se mohou svěřit, protože vás považují za jakéhosi stejně postiženého kolegu, tak samozřejmě v takovém případě už nelze hovořit o tom, že by šlo jenom o nějaké fantasmagorie nějakého jednoho jedince, když se více lidí, kteří mají určité nadprůměrné schopnosti oproti běžné populaci, tak se na něčem shodnou, na nějakém modelu. Takže já nechci říci, že znám pravdu nebo znám celou pravdu, neznám skoro nic, ale přesto považuji za svoji povinnost aspoň na ten kousek pravdy upozornit, protože to může třeba něco změnit. Může to něco změnit. A ta globální struktura tedy zřejmě funguje tak, že kontroluje vždycky vybranou skupinku lidí v té každé zemi, ať je to Bolívie, Peru, ať je to Česká republika, Spojené státy, Rusko, Čína, to je jedno. A těmi lidmi manipuluje, ty má pevně v hrsti, existuje množství mechanismů. Myslím si, že jeden z hodně jako dobrých výkonných mechanismů je ten pocit elitářství, pocit, že patříte k té světové elitě. Je to samozřejmě past, je to trik, protože ta nejvyšší elita vás nikdy nepustí mezi sebe. A na nějaké prezidenty se dívá jako na hmyz. Ale tito lidé, nebo na někoho, komu pomůžou se stát tím prezidentem nebo šéfem parlamentu,
nebo kýmkoliv jiným, nebo nějakým miliardářem, který tahá za nějaké nitky za scénou a podobně. To záleží, v každé zemi jsou trošku jiné poměry. Taky tyto struktury, ta globální síť se zaměřuje na náboženské vůdce, na náboženské organizace, protože skrze ně je kontrola velice snadná, že? Snadná. Jak říkali velcí klasikové, náboženství je opium lidstva a je to skutečně tak, je to opium lidí, je to něco, co vlastně může lidi ukonejšit a udržovat je v jakémsi stavu snadné ovladatelnosti, je jedno, o jaké jde náboženství. A náboženství jsou ideologie, které jsou založené na slepé víře, takže není tam možná žádná kontrola, žádné ověřování čehokoliv. Jsou to organizace autoritářské, založené na určitých autoritách, ne na nějaké demokracii, svobodě a tak dále. Většinou tomu tak je, v drtivé většině. Tak, jak tyto organizace dnes na této planetě působí. Takže samozřejmě ta celosvětová síť si asi nenechá ujít tu příležitost tak snadno řídit miliony lidí, velmi snadno, nemusí se do toho tolik investovat, když vlastně získáte to jádro toho náboženství, jakéhokoliv, a skrze vlastně ty lidi, kteří kontrolují zevnitř to náboženství, nemusí to být vždycky ty viditelné postavy, ti viditelní vůdci, ti bývají často loutkami. A toto jádro je to vždycky určitá skupina lidí, ne tak velká, která má dokonalý přehled a má hlavně hromadu, velikou hromadu peněz. A peníze, to je koncentrovaná moc. Tyto směnné symboly jsou prostě na této planetě tou nejkoncentrovanější energií moci, kterou můžete získat. A vlastně pak už se velice snadno dají řídit obrovské skupiny lidí. Pozorujete to všude. Já jsem včera mluvil o tom příkladu, kdy vlastně v České republice, kdy nikdo, v podstatě nikdo z obyvatelstva nechce, nepřeje si nějaký návrat katolické církve na scénu. Historicky víme, že ty takzvané restituce jsou dokonalý podvod, 100% absolutní podvod z právnického hlediska, z hlediska teologického, historického. Všichni se na tom shodují, všichni odborníci, teologové, historici, právníci samozřejmě, že jde o 100% podvod, lež a klam. Nikdo to nechce, abychom odevzdali církvím nejméně 1% území naší země. Nikdo nechce, abychom jim v době krize, kdy nemáme na provoz zdravotnických zařízení, nemáme na důchody a tak dále, na důstojný život mnoha obyvatel, kteří si to zaslouží. Ano, lidi, kteří skutečně celý život pracovali, tak si asi zaslouží, abychom o ně v době jejich stáří pečovali, aby mohli dožít důstojný život. Určitě si to zaslouží naše děti, aby dostali nejmodernější zdravotní péči a tak dále. Na to nemáme, na to prachy nejsou, ale abychom vlastně podporovali, dotovali organizace, o které nestojí naprosto nikdo, které jsou profláklé mnoha a mnoha způsoby, o kterých víme, co jsou zač. Víme to už od doby husitské, víme to od Bílé hory, že jo, víme to furt, oč se jedná, tak na to jakoby ta hromada prachu je a zrovna v téhle té době, v době krize. Může to spustit řetězovou reakci, kdy skutečně můžeme přijít pak o další území českého státu a tak dále. Je to velice, velice nebezpečný krok. Ale prostě ta malá hrstka lidí, která byla jakoby dosazena různými mechanismy, ano, ano, existuje volební systém, jistě, ale ten volební systém je nedokonalý a umožňuje právě, aby se lidé, kteří nejsou našimi představiteli, vůbec nás nereprezentují a už vůbec nereprezentují naše zájmy, aby se dostali na onen piedestal moci a mohli vládnout nám všem. Takže zjevně, tak jak jsem to konzultoval s velmi silně jasnovidnými lidmi, tak jak to mohu vnímat i já,
o čemž bych teda pomlčel, ale tak, jak to vnímají velmi silně jasnovidní lidé, tak v podstatě se jedná o to, že je to zkouška ze strany toho globálního systému, té globální kontroly, co obyvatelstvo naší české kotliny, můžeme ji teda pracovně označovat jako bojohemum, jak říkám, bychom neurazili Slezany, Moravany, Čechy, abychom tomu dali nějaký název, tak i ten název v sobě nese velmi silnou energii dávných věků, určitou sílu, tak proč ne, můžeme ho vybrat. Tak aby vlastně obyvatelé našeho bojohema byli vyzkoušeni, co ještě snesou, protože pokud toto projde, tak ten globální systém té tajné kontroly má v úmyslu uskutečnit na nás daleko, daleko ještě větší podrazy a doslova nás dostat na kolena. Když totiž zlomíte jakoby sebedůvěru lidí, vytvoříte všeobecnou náladu určitého zmaru, apatie, tak máte v podstatě lidi v hrsti. Můžete je už kamkoliv vést, jak ovce. A o to v podstatě jde. Samozřejmě jde i o to víc poškodit naši situaci, ekonomickou situaci, zhoršit ji, zhoršit podmínky, ve kterých žijeme. Existují naprosto nejapná vysvětlení, že třeba když dáme to obrovské množství našich peněz těm církvím, různým sektám, které na to nemají sebemenší právo, v podstatě bychom mohli ty sekty považovat za extremistické organizace, že? Nebo katolické církvi. Když dáme prostě tu hromadu peněz, že potom možná ty církve třeba, když budou chtít, tak budou dělat nějakou charitativní činnost. Což je teda nesmírně jako drzý argument, že jo? Protože ty peníze, kdyby teď byly vloženy právě do toho, abychom budovali systém, společnost, ve které nebude nutná nějaká charita, ano, abychom ji právě vkládali do zdravotnického systému důchodového, aby ta charita nebyla nutná, protože záplatovat nějakou charitou společnost, která nefunguje tím sociálním způsobem, to je samozřejmě něco dost neúčinného, že? Že možná se nad námi smilují, až jim dáme ty naše prachy a něco z nich nám dají, až někde budeme hladovět, jo, až nějací ti staří lidé nebudou mít co žrát, tak prostě třeba za to, že se před panem farářem ukloní a padnou na kolena, tak třeba mu dají trošku nažrat v nějakém útulku. To je samozřejmě argument nesmírně cynický a dost děsivý vlastně, ano. Kdy se dopředu počítá s tím, že vlastně ty církve budou mít určitou část obyvatelstva v hrsti. Tím, že budou mít ty miliardy své, hromadu prachu, tak budou moci vlastně vydírat určitou část obyvatelstva, která bude v situaci, vlastně vmanipulována do situace, kdy prostě bude tu charitu potřebovat. Pokud chceme dotovat takovýmito obrovskými částkami, protože nejde o žádnou restituci, jde prostě o obyčejné dotace, o dary, ničím nezdůvodnitelné dary, tak vlastně dotujeme organizaci, která krachuje po celé planetě. Po celém světě krachuje, protože všude si lidé uvědomují, protírají si oči a zjišťují, o co jde. Jenom příklad. Někdy v 80. letech se v celé Evropě biskupové dávali jako příklad vzorné země Irsko, že tam skutečně padají před těmi církevními papaláši lidi na kolena, modlí se k ním jako k bohům a odevzdávají majetky a tak dále. A jaká je tam situace dnes? Podle statistik někdy v 80. letech v Irsku 80% katolíků chodilo každý týden do kostela, že jo? Každý týden. Dneska to máte v Dublinu kolem 10%, protože i tam po té, co se dostali ven všechny ty aféry, byla tam umučená spousta dětí v těch církevních střediscích, ano.
kde jakoby vychovávali děti, vymývali dětem mozky a některé umučili, protože tam byly znásilňováni, že jo, malí chlapci a tak dále. Běžně všechny ty aféry se dostaly ven, nebo ne všechny, ale část se dostala ven. Možná i nějakým opravdu vyšším zásahem. A takže i tam vlastně ten katolicismus zkrachoval. Krachuje po celém světě. U nás zkrachoval už dávno. Ale přesto právě si vybereme tuto sílu, tuto organizaci a tu budeme dotovat. Znova opakuju, nemám nic proti žádným církvím, žádným náboženstvím. Náboženství a církve jsou prostě lidská záležitost, jsou to lidmi založené organizace. Lidé zakládají různé spolky, různé organizace a jací lidé takové náboženství. Kdysi dávno křesťanství bylo skutečným náboženstvím lásky, světla do toho 6. století, do poloviny 6. století. Skutečně v sobě neslo ten náboj té neuvěřitelné Kristovy energie, kterou nesmírně obdivuju. Ale od 6. století žádné křesťanství nemáme. V tom mainstreamu prostě neexistuje, nic takového není. Od toho 6. století tady máme jakýsi temný kult, kult temného modlářství, který je zcela pohanský, naprosto pohanský. Bude snad čas, abych se pokusil blíže vysvětlit okolnosti té doby, co se tehdy vlastně stalo, i když každý z vás si může k tomu informace najít, pokud bude hledat, tak zjistíte, co se tehdy stalo, že tehdy světská moc tu církevní naprosto zmanipulovala a od té doby opravdu žádná církev není, je pseudocírkev, která nemá s Kristem, s Bohem absolutně nic společného. A konečně po ovoci je poznáte, že jak říkal Ježíš, no a to ovoce, já si myslím, že církve ukázaly, co umí, už na to měli dost času, celá staletí, ukázali dokonale si myslím, co umí a já myslím, že už by to nemuseli dál dokazovat i v posledních letech, samozřejmě stále to dokazují, co všechno teda umí a myslím si, že už nám to snad ani moc předvádět nemusí. Vybral jsem tedy příklad, který je pochopitelný pro každého i pro malé dítě. Je to příklad toho, co se děje ovšem v globálním měřítku a v každé zemi. Děje se to naprosto všude. Žádná země bohužel není výjimkou. A teď samozřejmě můžeme propadnout nějaké malomyslnosti a říct si, no prostě tak co s tím můžeme dělat, že jo? Je tady nějaká neviditelná vládnoucí elita, která má v hrsti tuhletu nebohou planetu a tak prostě asi to tak vždycky bylo a vždycky to tak bude. Jak říkají zdejší šamani, na které se rád odvolávám, nejsi člověk, jsi runa, jsi bytost runa. Runa to je prostě název pro naši duši, co si takového, naše bytostné jádro, které má obrovskou sílu a má sílu cokoliv změnit. Já jsem přesvědčený, že jsme schopni tento systém kontroly roztrhat, pokud budeme chtít. Především je nutné si ho uvědomit. Když vidíte nepřítele, je napůl poražen. Neviditelný nepřítel je ten nejhorší nepřítel. Je v podstatě neporazitelný. A nejnebezpečnější nepřítel, který vlastně vám sugeruje, že neexistuje. Takový nepřítel je neporazitelný. Ale v současné době právě tato jakási tajná neviditelná planetární v uvozovkách elita si je velice dobře vědoma toho, že se lidstvo probouzí. Ono to souvisí s různými procesy. Celá tato planeta se mění, mění se vše, mění se vibrace sluneční soustavy, vibrace slunce. Slunce vyzařuje jinou energii než třeba před několika lety. Aspoň tak to vnímají ti jasnovidní lidé, například ti anští a amazonští šamani. No a všechny ty změny, protože všechno je provázáno a my jsme součástí nějakého mega celku, že nějakého, chcete-li, mega organismu kosmického, zemského, tak je to vše provázáno dohromady.
A ta šance uskutečnit nějaké velké pozitivní změny tady je. Je obrovská. Samozřejmě, že to, co vládne téhleté planetě, nechce tu vládu ztratit. Není to jenom otázka peněz. Ta vládnoucí elita, ti lidé by mohli žít na dosmrti a další generace těch lidí, aniž by hnuli prstem, protože mají miliardy, ale o to nejde. Jde i o ten pocit nadčlověka, ten pocit elitářství, ten pocit kontroly. Ti lidé jsou posedlí kontrolou, naprosto posedlí kontrolou. A proto se nás snaží manipulovat všemi možnými způsoby. V podstatě my se vždycky probouzíme, snažíme se servat něco, co nás omezovalo. Snažíme se to vždycky roztrhat, servat. Dokázali jsme ze sebe servat náboženství z velké části, alespoň myslím, teď mluvím o civilizovaném světě. Dokázali jsme ze sebe servat tu diktaturu náboženství v Evropě. Dokázali jsme ze sebe servat fašismus. Dokázali jsme servat ze sebe komunismus. Ale pokaždé právě ta jakási neviditelná globální vláda dokáže nás v tom okamžiku, kdy to ze sebe serveme, zase nějak zmanipulovat, aby byl vytvořen nový typ kontroly, pokud možno méně viditelné kontroly. Když je to zlo zamaskované, nejlépe slovy o lásce, o pravdě a podobně, tak je mnohem nebezpečnější. Třeba takový fašismus až tak nebezpečný nebyl. Proč? No protože to zlo bylo velmi obnažené, bylo v podstatě velmi naivní. To zlo pochodovalo v ulicích, vykřikovalo já jsem zlo. To zlo bylo vlastně naivní a proto bylo poměrně rychle poraženo. Takový komunismus už byl mnohem horší, mnohem rafinovanější, protože se zaštiťoval slovy o bratrství a vzájemné pomoci a tak dále. Však to někteří z vás ještě pamatují, tu dobu. Církve jsou velmi nebezpečné, protože se právě zaštiťují láskou, že jo, slovy o lásce a tak dále. A proto vlastně ta manipulace může trvat déle. Tam, kde je to zlo lépe maskováno. Ideální je taková kontrola, kdy si lidská bytost neuvědomuje, považuje ji za demokracii, za svobodnou společnost a podobně. Taková kontrola třeba existuje v současné době, v naší zemi a v mnoha jiných takzvaně demokratických zemích. Co se stalo po takzvané sametové revoluci? Já bych tu dobu spíše nazval dobou plyšového podrazu. Pamatuju tu dobu velice dobře a byl jsem dokonce jedním jaksi z aktérů té doby. Možná jsem se tehdy dostal k informacím a k věcem a soustažnostem, ke kterým se většina lidí nedostala a jistě přijde doba, kdy rád něco o tom řeknu. Pendloval jsem tehdy mezi Moskvou a Prahou a v podstatě byl jsem v kontaktu s těmi jakoby klíčovými hráči v té době na té takzvané revoluční scéně. A jak to probíhalo? Když to vše začínalo, že Palachův týden předtím a sám počátek této takzvané revoluce, byla v tom obrovská pozitivní síla. Možná, že někteří pamatují, že v té době, právě v době Palachova týdne, se rozsvítilo nebe. Na obloze vznikla jakási zvláštní polární záře, tak to bylo vysvětlováno. A pak znova, jaká náhoda, tatáž polární záře se rozsvítila na obloze na začátku té takzvané revoluce. Čím to bylo dáno? Obrovské množství ochranných duchů se v té době slétlo k zemi. Obrovské množství bytostí, astrálních bytostí, energetických bytostí do nás hustilo, pumpovalo velmi silnou pozitivní energii, dodávali nám ty bytosti odvahu.
a dělo se velice mnoho. No a v podstatě pak to celé bylo jakoby vmanipulováno do něčeho úplně jiného. Byl jsem i na té národní třídě, kde jsme tam zvedali, že jo, ty pracičky, máme holé ruce, no teďka máme holé zadky všichni po 20 letech a jako stát. No a jak říkám, měl jsem možnost, možná je to nějaké řízení z hůry, že někteří lidé mají se dostat k určitým věcem, k určitým pravdám, aby potom tu pravdu dostali ven. Protože to, co vám v budoucnu třeba někdy řeknu o takzvané sametové revoluci, to myslím, že asi po těch informacích, které vám mohu sdělit, půjde do kolen úplně každý. A náramně se asi pobavíte. No, někteří více, někteří méně. Každopádně byla to zvláštní doba, ale proč o tom mluvím? Protože tehdy jsme dokázali ze sebe něco servat. A ta naše snaha byla upřímná, byla podporována mocnými bytostmi světla. Až se nad námi i to nebíčko rozsvítilo. To si můžete najít v pozorováních observatoří, že na českém území, co se tehdy dělo na nebi během toho Palachova týdne a pak na začátku té takzvané revoluce. Ale pak se stalo to, že to celé vlastně bylo vmanipulováno úplně jinam. Oficiálně samozřejmě jsme slyšeli slova o pravdě a lásce a podobně, která zvítězí nad lží a nenávistí. Ovšem doopravdy ta lež a ta nenávist v podstatě k člověku, k jeho právům, zvítězila. Zvítězila za scénou. Došlo k tomu, že jsme v podstatě byli ekonomicky zotročeni. Nenápadným způsobem. Vzpomínáte všichni na takzvané kuponové privatizace a jiné obrovské podvody. A v podstatě celá naše země byla takzvaně vytunelována. No a došlo teda k tomu právě kvůli tomu, že ta světová síť, která potřebuje, aby lidé byli manipulovaní, aby žili ve viditelných nebo neviditelných diktaturách, tak prostě do toho investovala, protože stačí vždycky investovat na začátku, ve zlomových okamžicích a pak už to jede samo. Pak už se z toho lidé jakoby těžko dokážou dostat, když už je vytvořen nějaký systém, je nějakým nenápadným způsobem řízen. A bohužel došlo vlastně k tomu, že jsme se opět ocitli v nějakém vězení daleko rafinovanějším než to komunistické, protože to komunistické zlo bylo směšné. Byl to šašek s rolničkami, celý v červeném, že s hvězdou na čele. Takové zlo je snadno porazitelné, ale nastoupilo něco jiného, něco mnohem rafinovanějšího a něco, co mnozí, kdo se nechali opravdu oblbnout, snad i považovali za jakousi svobodu. Ale pokud nemáte, pokud jste připraveni vlastně o ekonomiku, tak jakou můžete mít svobodu? Ano. A my jsme v podstatě byli připraveni o svoji ekonomii. Byli jsme připraveni o všechno. Samozřejmě, že všechno se dá změnit. A právě současná doba by mohla být dobou velké změny a snad i nástupu konečně skutečné demokracie. Věřím v to, že by opravdu mohlo něco podobného nastoupit. Ale musíme se o to všichni secakra přičinit, protože to neviditelné zlo se nevzdává. A proč by pro Boha mělo? Proč by mělo z huby pustit kořist? Z jakého důvodu? Může tu kořist nechat vydechnout, když se mění jeden společenský systém v jiný, aby ta kořist vůbec přežila, aby z ní to zlo mohlo dál týt její život. Ale rozhodně ji nepustí z tlamy. Ano, to nečekejte, že to dobrovolně tyto struktury udělají.
My teda máme možnost dnes změnit mnohé, ale musíme pochopit, oč vlastně tady jde, jakým způsobem je ta planeta manipulována, co se tady děje, ano. Možná, že teď zabrousím na takovou půdu, která bude už pro většinu z vás nesnesitelná a bude považována za naprosté bláboli. Nicméně, když jasnovidně, mimosmyslově vnímáte, chtě nechtě s tím musíte žít, s těmito informacemi. Šamani a jiní jasnovidní lidé tvrdí, že ta vládnoucí síť není úplně lidský projekt. Je to něco, co je jenom napůl lidské. Je to prostě napojeno na jiné organismy, než jsou lidské, na jiné bytosti. Samozřejmě, že vždycky lidé věděli, že jsou tady nějaké další světy, nějaké jiné formy života, ať už je nazývali třeba démoni nebo andělé, mimozemšťané, jakkoliv, bytosti z paralelních světů. Když jasnovidným způsobem vnímáte celou tu strukturu globální manipulace, to, co způsobilo první světovou válku, druhou světovou válku, to, co podporovalo Hitlera a tak dále, to, co roztáčelo vždycky ten masakr, to celé to kolo toho obrovského vraždění, to, co dneska kontroluje světovou ekonomiku a snaží se rozjet další velká kola masového vraždění, tak na jednu stranu je to jakoby struktura lidská, ano, a více stupňová. Na druhou stranu, jakoby špičky této struktury už tak moc lidské nejsou. Jak říkám, tahle ta informace asi pro většinu lidí je v současné době ještě neakceptovatelná. Ale tak nemám co ztratit. Berte to tak, že mluví jenom blb v džungli. Ale když jasnovidně vnímáte, vidíte víc, než běžně člověk vidí. Jakoby špičky této struktury jsou napojené na cosi mimozemského, cosi, co není člověku nakloněno. Je to něco, co chce zastavit náš vývoj a už po celé tisíce let zastavuje náš vývoj. Kdyby to tu nebylo, neměli bychom tu nikdy inkvizici, neměli bychom tady nějaké krvavé oběti, nikdo by nevytrhával z hrudi lidská srdce na pyramidách, neměli bychom tady určitě fašismus ani komunismus. Je to můj názor. Myslím si to já, to je všechno. A neměli bychom tady ani současnou ekonomickou diktaturu. Neměli bychom tady ty absurdity, které tady máme, na které jsme si vlastně zvykli. Víte, já nemyslím, že člověk je špatná bytost. On ani nemůže být špatný, protože je to vlastně duše a duše špatná není. Přichází z velmi vysokého zdroje. Je tady něco, co námi hromadně manipuluje už po tisíce let. A šamani těmto bytostem říkají supaj, dravci, dravčí bytosti. Můžete si o tom myslet, co chcete, pověrčiví, hloupí indiáni. Ale šaman dokáže vidět DNA, dokáže vidět viry, bakterie, bez mikroskopu. Dokáže je popsat. Dokáže určit vaši diagnózu, zjistit, který orgán máte nemocný. Jdete k lékaři, potvrdí to, stoprocentně. Proč bychom měli okamžitě tyto lidi odsuzovat? Z jakého důvodu? Nějaký skeptický vědec z nějakého třeba u nás, že šaškovského spolku Sisyfos, toho třeba část obyvatelstva obdivuje. Co ten člověk vykonal pro lidi? Vyléčil někdy v životě někoho? Co po něm zbylo? Jen hromada výkalů, které vykálil během svého života. Co po něm zbylo? Po nějakém skeptickém tedy vědci z klubu Sisyfos nezbyde nic, nikomu v životě nepomohlo, ale potom šamanovi zbydou stovky lidí vyléčených z nejtěžších chorob. Znám tady šamanku 90-letou, která umí vyléčit epilepsii. Zná druh mravence, který se rozetře a člověk to sní, tak je možné vyléčit nějakou látkou, kterou my neznáme, že? Kterou obsahuje tělo toho mravence epilepsii. Znám šamany, kteří dokážou vyléčit AIDS. Potvrdili to lékaři z Limy, ze Spojených států. Mají na to receptury svoje, tady z pralesních rostlin.
Mnohokrát jsem byl svědkem toho, nesčetněkrát, když šaman určil diagnózu, lékař ji přesně pomocí moderních přístrojů potvrdil. Takže samozřejmě budu věřit milionkrát víc tomu šamanovi, než nějakému debílkovi z klubu Sisyfos, který jenom něco žvatlá. Jenom žvatlá. Ale nikomu nepomohl. Za celý život nepomohl jediné lidské bytosti. No a vždycky, jak říkal ten Ježíš, poznáte je po plodech, ne? No tak jako, co řešit? A ti šamani tedy se shodují na tom, ti, kteří takto jasnovidně vnímají, že ten jakoby vrcholek té vládnoucí neviditelné světové garnitury něčeho, co za scénou nám vládne, takže jsou napojeni na bytosti supaj, na takzvané dravce, kteří pocházejí z vesmíru Ukhu. Ukhu to je něco jako spodní svět, je to prostě jiný vesmír, je to druh vesmíru, druh reality, který není úplně jako hmotný, jako naše realita. Šamani totiž rozeznávají stovky různých druhů reality. Věří, že hmota není vždycky taková, jaký vidíme my. Že v našem světě je takováhle třeba. Jo? Je určitým způsobem pro nás pevná, ale v jiných dalších druzích reality, v dalších vesmírech, jsou jiné druhy hmoty, které mají jinou konzistenci, jinou hustotu. Jakoby tyto světy prostě fungovaly trošku jiným způsobem. A je zde mnoho světů, které jsou pro nás zcela neutrální, jsou světy, které jsou pro nás nesmírně příznivé, takzvané horní světy, horní vesmíry, takzvané Hanak Pača, ale jsou zde i teda vesmíry, ze kterých mohou přicházet bytosti nám nepříznivé. A ti šamani tvrdí, že z těchto světů přicházejí bytosti, které jsou energetické povahy, takže je běžným okem nevnímáme, i když se třeba mohou za nějakých okolností zhmotnit, mohou na sebe vzít i nějaké hmotné podoby, možná, ale tyto bytosti jsou pro nás především neviditelné, jsou energetické povahy. A tyto bytosti se jakoby spojily už před tisíciletími s určitou částí lidstva, kterou používají jako svoji pátou kolonu. A tyto bytosti vlastně skrze vždycky tu hrstku těch lidí řídili starý Egypt, řídili majskou civilizaci, astéckou, řídili středověkou Evropu skrze církve, skrze Vatikán. Řídí nás dodnes, ale vždycky si vybírají ty lidské jedince, ty skupiny, které z jejich hlediska budou schopné ovládat miliony. A investují do těchto lidí svoji energii a tito lidé jsou jakoby vždycky součástí toho globálního systému, který se vlastně po tisíciletí nezměnil. Ten globální systém využívá některé lidi, některé lidské bytosti, které manipuluje do určitých rolí. Konečně, kdo to byl Hitler? Prostě mladý, psychicky nestabilní vizionář, který po traumatu první světové války, že, kterým prošel velmi psychicky labilní jedinec, byl zneužit určitou společností, společností Thule, a byl vlastně vmanipulován do nějaké role. Kdo to byl Lenin? Lenin byl člověk závislý na kokainu, homosexuál, který byl psychicky labilní, i když zároveň svým způsobem geniální v té porušené funkci mozku a vědomí do jisté míry lze to považovat za nějakou genialitu. A tito lidé byli manipulováni do nějakých rolí. Jak se dostal Lenin do Ruska? No, byl tam poslán v zaplombovaném vagónu Němci, že? A to, tyhle ty informace nejsou nějak tajné, můžete se k ním dostat. Tito lidé, jsou to zase jenom nepatrné příklady, byli prostě manipulováni do nějakých rolí. A zřejmě ani sami netušili,
čemu slouží, na co jsou napojeni. Když třeba Hitler občas ty bytosti supají zřejmě vnímal, děsil se jich, bál se jich. Občas se mu zjevovali, přímo s ním komunikovali. A jistě i ten holohlavý Lenin zažil asi někdy krušné chvíle, když psal své knihy, třeba ve Finsku, tak jak je psal? No vždycky si šlehl kokain, že? A zajedl to houbami, psilocybe, a potom psal. A psal tak, že s někým mluvil, je spousta svědectví z té doby, a v každé ruce držel jinou tušku a současně psal dvě knihy. Jo? A přitom s někým mluvil. Byli to prostě abnormální jedinci vybraní k nějakým misím, k nějakým rolím. A vždycky vlastně ta globální struktura napojená na tyto jakési dravce, jak říkají šamani, ty bytosti supaj, si najde tahle ta svá želízka v ohni. A pak už snadno se ovládají ty miliony lidí, snadno se dají sfanatizovat, nasměrovat. Ale a teď jsme u toho, proč to vlastně ale nějaké bytosti supaj z nějakého vesmíru ukhu dělají? Proč to mají vůbec zapotřebí? No, šamani tvrdí, no protože tyhle ty bytosti se neživí nějakým pilem z květin a neživí se jídlem jako my, nejí brambory nebo maso, nedýchají vzduch. Oni dýchají a žerou energii. To, čemu staří Indové říkali prána, jo, energie. To, čemu se tady říká kausacu, tady u nás v Jižní Americe, tomu Indiáni říkají kausacu. Je to životní síla. Já mám možnost vidět aury od dětství. V dětství jsem měl velké zdravotní potíže, velmi značné. Nemohl jsem dýchat a vyhazovalo mě to z těla. Než vždycky mi dali nějakou megadávku syntofilinu a začal jsem zase dýchat, tak prostě jsem během té doby si docela stačil užít té netělesné existence. Někdy to byly fantastické stavy, když to začínalo, neměl jsem možnost to s nikým konzultovat, nikdo mi nebyl schopen to vysvětlit, pak jsem o tom radši mlčel, ale třeba v nemocničním pokoji jsem prostě někdy strávil hodiny tak, že jsem se pohyboval kolem svého těla a z dola jsem se na něj díval od země a z hora a procházel stěnami do sousedních pokojů a podobně, protože jsem se do toho těla nemohl zpátky dostat, protože se něco začalo dít s tím tělem, s jeho fyziologií. No a nikdy jsem nestál o žádné jasnovidné zkušenosti, o vytělesňování se, o mimotělesnou zkušenost. Bylo mi to spíše nepříjemné. Navíc to bylo doprovázeno strašlivým hukotem, obrovským, jako když jede vlak, jo, nákladní, anebo jako když hřmí a duní a tak dále. Takže pro malé dítě jako není to nic příjemného. Začal jsem vidět bytosti, které jiní neviděli. Napřed v tom stavu, kdy jsem byl mimo tělo, no ale pak i v tom těle. Asi to nějak člověku zůstane. A naladí se na něco jiného. Co my víme o fungování lidského mozku? Jo? Co my o tom víme? Nevíme o tom nic. A ti, co tvrdí, že ví všechno, tak jsou úplní blbci, protože to může říct opravdu jenom blbec. Znám lidi, skutečně vědce, opravdové pány vědce, a jsou to tak skromní lidé. A každý tento skutečný vědec, se kterým jsem mluvil na tato témata, myslím psychiatry, fyziologi, z různých zemí, biologi, vždycky dospěli k jednomu. Nevíme skoro nic. Nevíme o člověku, o vědomí, o vesmíru, o fyzice, zatím skoro nic. A o tom, jak funguje lidské vědomí, o tom nevíme lauter nic. Jo? Skutečně strašně málo. Takže jsem tady tu zkušenost opakovaně prožíval. Nikdo v mé rodině nebyl věřící. Nikdy jsem neslyšel v podstatě slovo duše, možná v souvislosti s pneumatikou. Ale prostě neslyšel jsem slovo Bůh. Ano, možná ano, tě Bůh. Jo?
ale přesto jsem zažil kontakt s absolutnem, s tím, čemu lidi říkají Bůh, a řeklo mi to, že já jsem Bůh, ano. Bylo to světlo, neuvěřitelné síly, absolutní láska. Prostě skutečně jako něco nepopsatelného. Začal jsem se setkávat se světelnými bytostmi, které ke mně přistupovaly, se kterými jsem měl možnost komunikovat. Vždycky, když byl klid, nikdo nebyl v místnosti nebo v noci, tak ty bytosti mě učily. Učily mě různé věci, různé techniky. A po letech, světe divce, jsem se setkal s těmihle těmi technikami, v podstatě s těmi samými v józe a ve vrcholné józe. Jo? A tady v šamanismu. Takže byly to úžasné věci, úžasné prožitky, ale proč o tom mluvím? Protože prostě jsem nikdy nestál o rozvinutí jasnovidných schopností a ani nechci sebe sama považovat za nějakého jasnovice nebo ani za duchovního člověka se nechci považovat. Ale nemohu tuto schopnost vypnout. A vím, že prostě pokud vnímáte, co je ve vedlejší místnosti a pak tam jdete a ověříte si to. Já jsem třeba už od dětství měl možnost lokalizovat zvířata v přírodě. Bavil jsem tak svoje spolužáky a kamarády, šli jsme v přírodě, všude byla spousta kamenů, třeba plochých, jo? A já jsem jim řekl, tamhle pod tím kamenem je užovka. Šli jsme tam, obrátili ho, byla tam, protože jsem ji tam viděl. Viděl jsem ji tam se zavřenýma očima. Oni pak zobraceli všechny ostatní kameny a pod žádným jiným nebyli, takže mě podezřívali, že jsem tam tu užovku dal předtím a podobně. Když si můžete ověřit nějakou konkrétní věc, třeba se podíváte do toho vedlejšího nemocničního pokoje, vidíte, že tam leží holčička a má na sobě růžové pyžamo, pak tam druhý den jdete, je tam holčička a má na sobě růžové pyžamo, jo, je to ta samá holčička, tak samozřejmě nemůžete už být tak blbí, že budete věřit nějakým zasraným materialistům, kteří vám tvrdí, nemůžete se odlepit od těla, si jenom kus prostě hmoty, jo? Si prostě jenom tady ten blevajs bílkovinný a nic víc. A ten uschne, chcípne, prostě schněje a dost. Prostě tomu nemůžete těm blábolům už věřit. Ano, podotýkám, že nikdo z mé rodiny nebyl takzvaně věřící. Nikdy jsem v dětství neslyšel slovo duše, slovo Bůh. Aspoň ne v tomto kontextu. Ale věděl jsem od svých 5, 6, 7 let, že je zde Bůh, že je zde jakási centrální, neskutečně silná moc, jakési vědomí, láskyplné, neuvěřitelné. A věděl jsem, že jsou zde bytosti světla, je jedno, jak jim budete říkat, andílci nebo já nevím jak, dobří duchové, bytosti z paralelních říší, a věděl jsem, že ty bytosti tu jsou, věděl jsem, že tu jsou duše, že tu jsou prostě duše lidí, které odejdou z těla a dál žijí, dál existují, protože nikdy jsem neslyšel v dětství slovo reinkarnace, a když mě ty bytosti jakoby vytahovaly z těla, učili mě v noci, tak mi ukazovali, jak se duše napojuje na lidské embryo. Ano, viděl jsem to, viděl jsem prostě embryo v břiše matky někde, možná v tom samém baráku, v tom samém paneláku, že jo, kde jsme bydleli, nebo někde kousek dál v jiném paneláku, protože jsem procházel těmi panely, si to dnes pamatuju, a ukazovali mi, vidíš tady v tom bříšku prostě tady tu věc, že jo, co vypadá jako mlok, a teď se dívej, jo, a k tomu prostě šla bytost, energetická bytost, která trošku měnila svůj tvar, trošku svoji podobu a šla k tomu prostě a v určité fázi se na to napojila, na to embryo, a už s tím byla spojená. Ano, nikdy jsem neslyšel prostě slovo reinkarnace, nevěděl jsem, co to je. Takže pokud zažijete tyto věci, no tak, jako jak říkám, nějaký prostě debil ze spolku Sisyfos nemá šanci, protože víte, že kecá naprosté nesmysly, že prostě, jak se říká, kecá z hladu. Jo, lidově. Ale samozřejmě, že nikomu to nemůžu vnucovat ani nechci, protože je to něco, čím jsem prošel já, čím stále procházím, protože nemohu tu schopnost vypnout.
Amazonští šamani mě naučili nějakým způsobem s tím žít, naučili mě, proto jsem jim nesmírně vděčný, proto se tady taky cítím tak dobře v pralese. A není to jenom tento důvod, ale tento důvod je silný. A tím chci říci, že prostě mimosmyslové vnímání by nemělo být a priori odvrhováno jako nesmysl. Ano, je to velká spupnost a je to velmi nevědecký postoj. Velmi nevědecký, velmi pavědecký. Navíc existují stovky vědeckých studií, které dokázaly, že lze mimosmyslově vnímat. Ano. Takže ti jasnovidní lidé vidí nějaké věci. A to, co vidí, by nemělo být tedy bráno snad na tak lehkou váhu. Aspoň by bylo možné se nad tím nějak zamyslet. Ti šamani, kteří jednoznačně jasnovidně vnímají tady a dokazují to, a každý z nich to může dokázat, ano, tak vidí to, že je tady nějaká moc, která vládne této planetě, která je částečně lidská, má mnoho úrovní, ty nižší úrovně nic o tom neví, že tato moc je spojena s něčím nelidským, protože by se z toho asi postrali hrůzou, ale jsou úrovně, které to ví. Je prostě část této struktury, která o tom ví. A tato struktura je vlastně vedena za nos po tisíce let těmito bytostmi supaj, těmito dravci. Ti dravci potřebují teda naši pránu, naši energii, naši životní sílu. Potřebují prostě nás jako zdroj potravy. Ano, jako my chováme dobytek, pěstujeme brambory, tak tyto bytosti si myslí, že nás jakoby pěstují. Já jsem měl tady, teď jsem teda v Bolívii, zrovna na bolivijské straně pralesa, no tady hranice nemáme naštěstí, ale v Peru, tady že jo, vedle, v Andách, asi před, už je to skoro 20 let, jsem jednou měl velice nepříjemné setkání s těmito bytostmi supaj. A ty bytosti, těžko říci, jako jestli to bylo setkání hmotné nebo nehmotné. Prostě najednou byl jsem vysoko v horách, ve výšce kolem 5000 metrů. Ty bytosti mě jakoby vytáhly z těla. Přesto jsem měl hmotnou podobu, hmotné tělo. Co je to hmota, jo? Co je to vůbec hmota? Je vůbec nějaká hmota? Co my o tom víme? Že tělo je z 99,99% zcela prázdný prostor, že? Kdybychom ten prázdný prostor jak si vzali z těla ven, tak vám zbyde tečička, která se vejde na špičku jehly. A to víte z fyziky ze školy. Takže co je to ta hmota? Měl jsem prostě jakoby hmotné tělo, které jsem já vnímal zcela hmotně, ale měl jsem pocit, že někde moje hmotné tělo leží. Že prostě mě z něj vytáhli. Že mám nějakou kopii toho hmotného těla. Dostal jsem se do nějakého podivného prostoru, který připomínal něco jako kosmickou loď, něco takového, kde prostě mě obklopili takový prostě malí čtyřprstí frajeři, hnědě zbarvení, hnědošedě zbarvení, takové trošku hmyzí vizáže, zdrábky. A tyto bytosti s takovýma červenýma očima, jo, s takovýma jako hmyzíma, ale jako rudýma očima. A teď prostě začali se mnou besedu. Samozřejmě první bylo, že jsem se o tu chtěl dostat pryč. A snažil jsem se v tom prostředí zorientovat. A řekl jsem těm bytostem, ať mě okamžitě pustí, jo? Co si to vlastně dovolují. A ty bytosti mi řekly, nic proti tobě nemáme, jenom na okamžik potřebujeme chvilku tvého času, hned tě pustíme, jenom potřebujeme s tebou chvilku mluvit. Nebyla to řeč, jako že by otevírali huby, měli takový malý huby, ale byla to řeč telepatická, telepatická komunikace, klasická telepatická komunikace, z mysli do mysli. A ty bytosti mi teda sdělili, že proti mě nic osobně nemají, vůbec nic, ale že prostě na chviličku potřebují jako mě takhle pozdržet. Já jsem se snažil zjistit, co to je za prostředí, zda je hmotné, oni to hnedka zachytili, hmotné nebo nehmotné, zda to není nějaký můj sen, jako sen to moc nevypadalo, bylo to hodně solidní ta realita. A ty bytosti mi sdělili, tady ten svět, kde si teď je mnohem skutečnější než ten hmotný svět, to je ještě solidnější hmota než ta
tvoje, na kterou jsi zvyklý, na té zemi. A teď jsem si říkal, co jsou ty bytosti zač, jo? Jsou skutečné, jsou to nějaké přeludy a ty bytosti mi sdělili, okamžitě jsme sakra skuteční. Tady, kde jsme velmi skuteční. A sdělili mi to, nic proti tobě nemáme. Pokud nebudeš v budoucnu zprostředkovávat šamanské léčení a práci, aby lidé z Evropy pracovali tady prostě v džungli, v Andách, tak tě necháme na pokoji. Já jsem v té době vůbec takovouhle myšlenku neměl, že bych sem někoho jako zval, protože navíc tehdy, že jo, tady ještě řádila světlá stezka, vypadalo to tu trošku jinak než dneska. A vůbec mě nepřišlo, jak si na mysl, že bych někoho sem se odvážil brát anebo zvát, anebo že by šamani nějací chtěli s někým tady pracovat, prostě vůbec mě to nenapadlo. Ale ty bytosti jako už tehdy to věděli, že prostě to jako budu dělat, nebo že to chci dělat. A tehdy jako mě varovali, že pokud sem začnu brát ty lidi, budou muset zakročit, nebo pokud teda jim zprostředkuju kontakt se šamany, s fitomedicínou z pralesa, tak budou muset zakročit. Pokud budu zprostředkovávat jako ten most, jo, to spojení mezi těmi starými amazonskými šamany a Evropou. Že proti mě naprosto nic nemají, ale že prostě tohle nemůžou trpět, protože by to znamenalo, že by začali přicházet o potravu. A já jsem těm bytostem říkal, ale jako jak, jako o jakou potravu prostě. A ty bytosti mi vysvětlili, no protože lidé, to je jako náš dobytek. Máme, je označkované, každý máte své číslo, své označení a prostě pěstujeme si vás a získáváme z vás potravu. Jak? Když trpíte, když jste nemocní, když prostě jste rozčílení, když trpíte psychicky, fyzicky, když máte deprese, když prostě vás něco silně bolí, když mezi sebou bojujete, zabijete se navzájem, to trpíte nejvíc, a když z vás teče krev, to je úplně ňamka, kdy to z vás jde nejvíc té energie, kterou my potřebujeme, takže potřebujeme války, potřebujeme utrpení, potřebujeme vaše nemoci. Lidstvo musí být nemocné, musí být stále nové bakterie, nové viry, nové nemoci, nové způsoby utrpení a potřebujeme právě tohleto. No a já samozřejmě jsem jim jako říkal, no ale tak jako já snad mám právo dělat, co chci na téhleté planetě a ty bytosti mi řekli, no nemáš, protože to je naše planeta. My jsme si ji objevili, my jsme si ji našli a vy nám patříte. A pokud budeš pracovat na sobě, budeš rozvíjet své schopnosti jasnovidné, budeš se učit třeba teleportovat nebo já nevím co, všecko materiálové předměty, pořádku, ale nikomu dalšímu to nezděluj, nikomu to nepředávej. To, k čemu jsi dospěl, jak vypadá vesmír, že existujeme my, nesmíš to nikomu dalšímu říct. Nech si to pro sebe. A já jsem jim říkal, no ale jako to budu docela tady jako asi osamělý na té planetě, že jo, tak prostě budu tutlat v sobě nějaká obrovská kosmická tajemství. Budu si někde něco tajně teleportovat v skrytu a podobně. Já jsem v té době pracoval s velmi silnými šamany, můžete to považovat za pohádky, ale v té době se mi povedlo materializovat malé předměty a byl jsem svědkem i takovéto práce s hmotou a podobně, i jsem byl svědkem toho, čemu říkáme teleportace lidského těla a mám za sebou v tomto směru velmi, velmi zajímavé zkušenosti, které samozřejmě asi mnohým budou připadat jako bláboli, nesmysly, sci-fi, budiš. To je samozřejmě právo každého člověka, že? Myslet si, co chce. Ale tyto bytosti teda mi tvrdili, no nebudeš osamělý, my tady totiž na zemi máme své malé stádečko, které nepatří k tomu velkému stádu těch úplných volů, ale máme malé stádečko takových jako, oni to samozřejmě vyjadřovali jinak, jinými, nechci říct si slovy, ale obrazy, pochopíte to velmi jasně, co říkají, co vám sdělují. Ale máme takové malé stádečko, co jsou vlastně takový jako ovčáčtí psi, jo? A my jsme ti ovčáci čtveráci, my prostě jsme za tím a my řídíme ty pejsky a ti řídí to stádo. A samozřejmě, že
Tohle vám je trošku za clouma. Já jsem samozřejmě těm bytostem řekl, že nebudu respektovat nic z toho, co prostě ode mě chtějí, že mě můžou klidně usmrtit, že mě to nezajímá, protože vím, že jsem duše, aspoň půjdu někam do lepšího, že se na to můžu vykašlat, že jo, tady, když mě tady budou manipulovat nějací hajzlíci z drábky. A ty bytosti, oni neměli jako emoce, jo? Oni nebyli zlí, hodní, oni se na nás fakt dívají jako na bramboru, jo. Člověk nemůže říct, nenávidím bramboru a proto do ní koušu. Ne, oni jsou jenom lhostejní k našemu pociťování. Oni nás nepovažují za živé věci. Jo? Naše myšlení, cítění je pro ně zcela bezvýznamný projev. Není to pro ně vůbec ničím podstatné ani zajímavé. Pro ně jsme zajímaví jenom jako zdroj potravy. No, ty bytosti mě poté řekly, že teda bohužel, pokud teda nebudu respektovat toto jejich varování, že mě teda zlikvidují. A sdělili mi určité roky a dny, kdy teda do toho půjdou. Pokud prostě do té doby se jakoby nezastavím, nezmoudřím a nebudu jen pracovat na sobě a nebudu teda považovat lidský druh prostě za jakési stádečko. Protože mě vlastně navrhovali, že se mohu stát součástí toho malého stádečka těch jakoby vyvolených, těch ovčáckých psů, a vlastně stát se jedním z těch ovčáckých psů. Jedním z těch jakoby hlídačů lidstva. Ukázali mi obrazy, kdy v podstatě, kdybych to udělal nějaké konto v bance, můžete mít libovolné množství kont v bankách, můžete si tam připsat nul, kolik chcete. Je to lhostejné. Prostě vy děláte peníze, vy si je vymýšlíte, vy je tisknete v té chvíli. Ano. Máte přístup k takové technice, k takovým prostředkům, že nepotřebujete vydělávat peníze, nepotřebujete být nějakým ubohým miliardářem. Kdo je to miliardář? Miliardář je poslední žebrák. Miliardář je totéž, co homlesáček. Nemá větší moc. Moc má ten, kdo si peníze dělá. Jo? A ten vlastně má všechno a nic. Jo? On nepotřebuje mít ani korunu, ani dolar, protože kdykoliv může mít miliardy korun a dolarů. Prostě pro něj peníze už neexistují. Jsou pro něj zbytečné. Takže vlastně jste v pozici opravdu jakéhosi nadčlověka. Můžete cokoliv, máte techniku, o které se současným lidem vůbec nesní. Vůbec se o ní prostě nesní lidem na zemi. Nejste nemocní, nemáte žádné nemoci. Nic. Můžete de facto cokoliv. Samozřejmě, že pořád jste jenom hlídací pes. Jo? Ale ve srovnání s těmi ovečkami nebo kravičkami, telátky, která hlídáte, jste prostě nadbytost. A bohužel tato elita si to myslí, že jsou to nadbytosti. To bylo moje první, řekněme, fyzické nebo kvazifyzické, kvazihmotné setkání s těmihle těmi parchantíky, s těmi lumpíky. A pak byla některá další. Tehdy, když jsem se vrátil do těla, nebo prostě jsem se opět ocitl na tom místě, kde jsem předtím ulehl, tak jsem potom teda měl docela problém se z Peru dostat. Okamžitě jsem byl okraden o všechny věci, musel jsem bez pasu, v jednom triku, v jedných šortkách tajně přejít hranici do Kolumbie, kde mě okamžitě chytli kolumbijští partizáni, takže jsem strávil určitý čas u kolumbijských partizánů, kteří teda jako prostě jsou známí tím, že loví gringos, a já jsem se mi snažil vysvětlit, že za mě teda žádné výkupné nikdo nedá, to že spíš jako prostě by oni... Jako, že prostě nemají nějakou šanci, přesto mě tam teda drželi někde v pralese. No a nakonec teda to dopadlo tak, že jednoho dne, když už jsem si říkal, že to jako asi je dost špatný, že nevím, jak se o tu dostanu, protože některé ty gringy, že jo, ty bělochy tam drží třeba roky, ti se z toho pak zblázní nebo prostě pojdou, že jo, někde v pralese, na nějakou nemoc nebo podvýživu. Tak jedné noci jsem zase viděl to jasné světlo, prudké světlo. Obklopili mě
ty světelné bytosti a řekli mi, musíme zasáhnout, protože tohle bys nemusel zvládnout. Druhý den přijela na návštěvu k šéfovi tady těch levicových geril, k tomu hlavnímu tam marxistovi, na návštěvu maminka. A taková jako jihoamerická, že jo, mama. No a viděla mě tam, strašně tomu šéfovi vynadala, prostě myslím, že mu vrazila i pár pohlavků s tím, že co tady chudáka gringa, jako je hubenej, jsem byl skutečně hubený, ne jako teď, co ho tady jako držíte, jo, a ty si myslíš, že ti za ně někdo dá, prostě někdo by ti tady za toho něco dal, prostě si příště vybírej, chytej si správný bělochy, jako tady za toho ti někdo něco dá, haha. Takže ona mě odtud odvezla, zaplatila mi letenku do Caracasu, nechala mě převést tajně přes hranici do Venezuely, tam mi zaplatila malý letadlo, že, který se pronajalo malou Cessnu, tam mě odvezla rovnou do Caracasu na letiště a tam jsem už prostě samozřejmě se mohl přes českou ambasádu dostat zpátky do Evropy. No, takže taková malá odbočka, ale patří to k tématu, že? Čím jsme to vlastně manipulováni, čím jsme řízeni? Takže máme tady nějakou světovou neviditelnou elitu, která dle šamanů a mnoha jasnovidných lidí je jasně napojená na něco nelidského, nehumanoidního. Něco, co nepatří k druhu homo sapiens, k nějakým jiným tvorům, jinému druhu života. A tito tvorové se vždycky najdou tuto svoji pátou kolonu, udržují ji na nějaké planetě a způsobují katastrofy, války, nemoci, ale hlavně jakoby zastavují vývoj té planety. Zastavují její vývoj, zastavují vývoj té populace na té planetě, protože jak se vlastně ta populace vyvine, tak prohlédne, vidí. Může, ty bytosti mohou mimosmyslově vnímat. A mají i dokonalou techniku, řekněme. Prostě dokážou se z toho područí dostat ven. A to tyhle ty bytosti supaj nesmí samozřejmě dovolit. No a co se děje teď na téhleté planetě? Je čas se probudit, že? Cítíme to všichni. Nějakým způsobem se probouzíme, přichází období pačakuty, období velkých změn. A jak na to reaguje ta neviditelná planetární elita? No snaží se, aby tady bylo hodně dusno, že? Aby byly ekonomické krize, které jsou, to si myslím já, zcela uměle vytvářeny. A jakým způsobem dneska je řízena takzvaná Evropská unie? No je to strašlivé. Ta myšlenka je skvělá, že? Samozřejmě, propojíme se, nebudou hranice. Ta myšlenka je nádherná, ale v praxi je to zmanipulováno, stejně jako ta sametová revoluce se stala plyšovým podrazem. Tak stejně tak Evropská unie, je to krásná myšlenka, ale byla manipulována úplně do něčeho jiného. Do situace, kdy krachuje jedna ekonomika za druhou a kdy vlastně státy jsou zbavovány své suverenity. Budiš, odevzdejme svoji suverenitu, pokud nás bude řídit něco dobrého, něco, co myslí na nás, že něco, co chce pro nás něco dobrého. V takovém případě, pokud my sami budeme řídit sebe sama přes nějaký celoevropský orgán, ať už bude sídlit kdekoliv, to je jedno, tak tím lépe asi pro nás, že? Ovšem, my vlastně odevzdáváme v Evropě svoji suverenitu něčemu, co neznáme. Něčemu, co je velmi tajemné, neprůhledné a zase po ovoci je poznáte a to ovoce je dost trpké. Ano, ztrácíme suverenitu, ztrácíme zdroje potravy, vzdáváme se určitých klíčových odvětví průmyslu, hospodářství a to za velmi nejasných okolností. Může nám to být vysvětlováno tak či onak, ale všichni cítíme, že je něco špatně. Ano, stáváme se nesoběstačnými koloniemi, jakýmisi protektoráty, které jsou řízené něčím, co vlastně neznáme. Je to něco, co nelze dost dobře uchopit. Jsou to lidé, kteří se objevují na scéně a mají gigantickou moc, protože mají ekonomickou moc. Ekonomická moc je ta klíčová moc, skrze kterou můžete už pak cokoliv dalšího. Ano, v dominovém efektu moci. Cokoliv. A
Na scéně se objevují jacísi nikdové, které nikdo nezná, neví, jak se ke svým funkcím dostali, které nikdo nezvolil, nikdo je nechce de facto. A tito nikdové vládnou takovému kolosu, jako je Evropa. Já v žádném případě nejsem zastáncem nějakého nacionalismu. Každé území má své ochranné pole, má ho mít. Má své ochranné duchy, má je mít. Ale samozřejmě nejsem zastáncem nějakého primitivního nacionalismu. Kdybychom se měli bránit odevzdání určité části své jakoby moci něčemu, nějakému většímu celku, pokud ten větší celek, jehož jsme součástí, pracuje pro nás. Protože v takovém případě vlastně tu moc neodevzdáváme. Je to naše moc. My sobě vládneme skrze právě nějaký řídící orgán, ale který je průhledný. Vládneme si my. Pouze jsme součástí většího celku. O nic jiného nejde. Ano. Ale v tomto případě odevzdáváme moc, v případě Evropské unie jednoznačně začínáme víc a víc, rok za rokem navíc, víc a víc, odevzdávat moc něčemu, co to s námi očividně dobře nemyslí, protože máme zde to ovoce, ano. Podívejte se, co se děje v podstatě na celé této planetě. Jednotlivé vlády nebo jiné orgány, OSN a podobně, podporují síly, které jsou zase po ovoci je poznáte jednoznačně negativní. Nejsou to síly, kterým by šlo o lidské blaho, o lidskou důstojnost. V žádném případě. Co se dneska děje v arabských zemích, v islámských zemích? Obrovský děsivý podvod, který byl pojmenován arabské jaro, ano. To není arabské jaro, to je arabská cesta do pekel. A velmi rychlým, svižným krokem. Jo? A vidíme to všichni, co se děje. Arabský svět není civilizovaný svět. Je to necivilizované území. Ale toto území bylo jakž tak, že to obyvatelstvo, ty kmeny různé, klany a tak dále, sekty, drženy na uzdě. Vládami, které nebyly samozřejmě ideální, ale vzhledem k tomu prostředí, kde fungovaly, byly to nejlepší, co tam mohlo být po celá desetiletí. Ale tyto vlády jsou rozbíjeny, jsou systematicky ničeny jedna po druhé za pomoci teroristických skupin. Začalo to v Líbyi. Víte sami dobře, k čemu tam došlo po zavraždění Muammara Kadáfího, k čemu tam došlo. Vzpomínám si na jednu zajímavou věc. Když jsem byl kdysi před lety na Filipínách u svého přítele, který tam funguje jako velmi, velmi silný léčitel. Není to ten typ léčitelů, co sype z rukávu kuřecí maso vám na břicho, jo? A podobně, kteří jezdí do Evropy a inkasují velké prachy a jedna jejich operace trvá minutu a podobní šašci. Ale je skutečně starý muž kolem přes 80, ale jakoby s kondicí mladíka, Jun Labo, nádherný člověk. A byl tam zrovna taky na návštěvě právě tady ten náš Mojmírek, nebohý, plukovník Kadáfi. A on mu tehdy říkal právě ten Jun Labo, dej si obrovský pozor, protože po tobě jde satan, jde po tobě prostě nečistá síla. A ten se mu ještě smál a říkal, pro boha, ty věříš takovýmhle pohádkám, víš, jako já mám armádu, prosím tě, podporují mě všichni Evropani, každá evropská země mě podporuje, teď mám naftu, že jo, prodávám jim naftu, co by si ve země počali. A on mu říkal, kde pak, uběhne tolik a tolik času, řekl mu přesně jako dobu, a tady ta zlá síla, která se snaží ovládat nás všechny tady, tě může zlikvidovat, když si nedáš veliký pozor, tak tomu prostě dojde, protože oni, a on mu právě říkal, ale vždyť jako oni mě potřebují, já tam udržuju stabilitu. On říkal, no ale oni nechtějí stabilitu. Přijde doba, kdy oni budou chtít chaos. Co největší chaos na celé planetě, aby mohli nastolit jakýsi nový světový řád.
bude to spíš světový neřád. Teda tady ti neřádi chtějí naslovit nový světový řád. A oni budou chtít co největší chaos a co nejvíc bojů a co nejvíc krve a chaosu, aby lidi se začali bát a aby uvítali jako spasitele vlastně ty, kteří přinesou ten nový světový pořádek, který bude totálním zotročením ale. No a dopadlo to, jak to dopadlo. Jaké síly tam byly podporované, ano. A co se tam děje dnes? Od doby vítězství těch hrabrých bojovníků, těch al-Kaidistů a různých sektářských skupin, různých divochů prostě z různých kmenů, kteří tam převzali moc, tak od té doby tam zahynulo daleko víc lidí, než během té občanské války, kdy se snažil ještě starý Mojmír to tam nějakým způsobem udržet. Ano. Co se stalo v Egyptě? Zase tytéž síly, muslimské bratrstvo, byly tam podporovány vládami, evropskými vládami, že? Spojenými státy, OSN, podpořilo vlastně to nejhorší, ty nejhorší síly, nejvražednější síly. A tyto síly samozřejmě svrhly starého husného Mubaraka a dnes tam vlastně je prosazováno právo šaria. Ozývají se hlasy, že by se měly zbořit pyramidy, že by se měla rozmetat sfinga a podobně. Samozřejmě, že když země jako Egypt přijde o turistický průmysl, tak vlastně už bude s ní snadné vyjednávat o surovinách. No, jak by přežila ta země, že jo? Tak prodá ty suroviny levněji. Ale to je jenom součást toho ďábelského projektu. Je to jednoduše ničení zemí, které fungovaly. Které fungovaly v rámci toho místa, té lokality fungovaly velmi dobře. Podívejte se, co se děje v Sýrii, ano, kde má být svržen prezident Assad. Legální, oficiální vláda. Kdo je tam podporován? Zase jsou podporováni teroristi. Al-Kaida a tyto síly, aby svrhli oficiální vládu. Jsou podporovány logistikou, zbraněmi, penězi, všemi způsoby. Takže jsou likvidovány sekulární režimy jeden za druhým, aby nastoupily náboženské diktatury. Ano, tvrdé náboženské diktatury. A vlastně samozřejmě, aby bylo co nejvíc násilí, chaosu. Je tady jeden level. Tyto země budou snadno ovladatelné, velice snadno, protože skrze tajné služby bude snadné ovládat těch pár parchantů z těch tajných služeb, když nebude prostě různých organizací teroristických, které se tam dostávají k moci. Když nebudou poslouchat, budou odstraněni a na jejich místo budou dosazeni jiní. Konečně všichni víte, jak vznikla Al-Kaida, jak byla vytvořena. Byla vytvořena naší civilizací, zcela uměle, že v době afgánské války, myslím ještě válku, kdy válčili Rusové v Afghánistánu s muslimskými fanatiky. Tak tehdy byla vytvořena Al-Kaida, byly vytvořeny takové postavičky napůl opravdu virtuální, jako náš Ládínek a podobně. A tehdy to vlastně bylo celé spuštěno, protože to bylo skvělé želízko v ohni. Takže jsou podporovány vlastně tyto síly, aby vytvořily co nejvíc chaosu. Jednak, aby byl snadný přístup k surovinám, tak se to vysvětlí tomu nejnižšímu levelu, tomu zcela zasvěcenému nebo nezasvěcenému levelu té globální moci či zlomoci. Ale ty vyšší levely samozřejmě ví své a ví, že chaos, války, ví, že tyto věci vlastně potřebují právě ti, kteří je udržují u moci. Já vím, že se to asi většině z vás zdá přitažené za vlasy nebo nemožné, ale v astrální podobě je možné navštěvovat i tajné schůze. Je možné vidět, co ti lidé dělají. Ti lidé dneska se chovají jako staří Májové nebo Aztékové, pořádají zvláštní satanistické orgie, kde se obětuje krev, maso a podobně.
i tímto primitivním způsobem. Je to jenom rituál, je to jakoby takové bráchové, my vás podporujeme, nezapomeňte na nás. Dodnes to dělají, dodnes to dělají. A oni dobře ví, že na této planetě musí být utrpení, musí tu být války, chaos a hlavně musí být zastaven duchovní růst, skutečný spirituální růst, a proto je třeba podporovat náboženství, jakákoliv, která vždycky ten duchovní růst jako čistě lidské omezené organizace, egoisticky orientované, tak vždycky teda vlastně zastavovali od dávných dob, od dob starého Egypta. Náboženství není samozřejmě nějakou cestou k Bohu, to je nesmysl, to je celá opačná cesta, bohužel. A tím, že jsou podporované tyto síly, že třeba u nás mají být těmi miliardami podporované církve, sekty, tím, že jsou podporované tyto islámské organizace, tak tím se vytváří na této planetě atmosféra chaosu, strachu, utrpení, atmosféra, kde se dostávají k moci ti nejhorší z toho lidského stáda. A to je to, co vlastně vyhovuje těm dravcům, těm bytostem, které nás považují teda za svůj majetek. Domnívají se, že nás vlastní. Je to samozřejmě šílené tohleto, jenom to vědět. Ale myslím si, že pokud... Protože ti šamani vám to neřeknou, ti tady sedí prostě v pralese, je jim třeba kolem stovky a tak prostě vám to teď říká blbej chobot. A dělejte si s tím, co chcete. Můžete se tomu vysmát, můžete se prostě tím pobavit, říct si, no, to je opravdu chudák tady. A nebo se můžete nad tím zamyslet, co chcete. Co chcete. Nebo se naučte mimosmyslově vnímat třeba. Je to pracné, je to namáhavé. Nedomnívejte se, že vám pomůže nějaké přiblblé zasvěcení ezoterické nebo jiný podvod. To je samozřejmě jenom úsměvný podvůdek, že nějaká zasvěcení. Boha si nemůžete koupit. Kdyby fungovalo nějaké zasvěcení, tak by na něj byly fronty milionů lidí. Na téhleté planetě jsou miliony miliardářů a milionářů, takže by stály na to zasvěcení jistě fronty, ale nestojí. Protože rozumný člověk ví, že to je debilita, že to je úplná blbost. Ale někteří lidé, samozřejmě prostáčkové, a ne třeba jenom prostáčkové, mohou to být lidé, kteří jsou v těžké životní situaci nebo prostě jsou důvěřiví, tak samozřejmě se nechají nalákat, ale Boha nebo léčitelské schopnosti nebo jasnovidnost nebo schopnost opouštět tělo, to se prostě nedá koupit za jakékoliv prachy. Takže všechna zasvěcení ezoterická jsou podvod, debilita, nesmysl. Nemá smysl se tím vůbec zaobírat, ale je to náročné. Je to asi jako naučit se řídit stíhačku. To taky se nenaučíte za pár dní, že? Je to prostě náročnější věc. Ale v zásadě člověk je schopný se to naučit. A můžete sami, pokud třeba budete chtít, někdo z vás, si to ověřit, vytělesňovat se a zjistit si sami víc, stát se dálkovým pátračem, třeba se to někomu z vás povede. Je tady yoga, která tady existuje už tisíce let, což je geniální systém, naprosto geniální. Tím nemyslím, prosím vás, nějaké blábolení nějakých indických gurů, ale jógu, tím nemyslím nějaké komerční ášrámy pro prostáčky z Evropy, ze Spojených států, kde z vás vytahají pouze prachy, nějací cyničtí prostě indové. Ale je to jóga, stará jóga. Však si můžete přečíst Patanjaliho Yoga Sutru. Tam to všechno je, jak pracovat s energetickými centry. Tady to najdete samozřejmě taky, práce s energetickými centry. To je stejné tady v józe, jenomže tady indiáni to nezapisovali, tyhle ty věci. V té józe je to zapsáno, takže to máte k dispozici, ty techniky. Ty staré techniky fungují bezvadně, perfektně. Když přestanete ztrácet čas nějakou ubohou ezoterikou,
blábolením nějakých duchovních učitelů, nějakých gurů a budete sami se učit tyhle ty věci, ti učitelé vás jenom zdržují, je to můj názor, tak skutečně se něco naučíte. A ve spojení s tím, co tady je, s tou skutečnou vyšší mocí, s tím absolutním, s těmi sférami světla, bytostmi světla, to každý zvládne, ale je to dřina, samozřejmě je to práce. Jo? Ale po čase můžete se i vy naučit třeba vytělesňovat, pokud o to někdo z vás bude stát. Ověřovat si věci jinou cestou, než třeba tak, abyste poslouchali nějaké zprávy nebo četli něco na internetu a dívali se na nějaká videa, jako je třeba tohle. Každý na to máte právo a každý můžete v sobě tyto schopnosti určitě rozvinout. Takže na této planetě dochází k tomu, že vlastně je zastavován náš duchovní růst, je vytvářen chaos, utrpení, války. Vezměte si, co dělají pohůnci té světové sítě, třeba církve. Jezdí do Afriky a říkají černouškům, ne aby si používal prezervativ, to přijdeš do pekla. Pro Boha, jo. To je prostě ďábelská agenda, to pochopí každý asi, kdo má mozek, kdo má aspoň kousek mozku. Přesto tyto organizace mají miliardy, my jim ještě přidáme další k tomu hromadu miliard, aby to mohli nám a těm černouškům vysvětlit a komukoliv dalšímu, ať se pěkně šíří AIDS, ano, ať umírají děti, ať co nejvíc trpí. A prostě, co se děje v tom arabském světě, vidíte všichni, k čemu to směřuje. A zase pohůnci té světové sítě, té stínové jakési zlomoci, co dělají, jaké síly podporují. Kolem Evropy se vytváří v podstatě pásmo islámských diktatur a takový je i budoucí plán dle jasnovidných lidí vytvořit toto pásmo islámských diktatur. Evropa je otevřená do kořán přílivu lidí z těchto zemí. Je otevřená do kořán, bude samozřejmě daleko víc uprchlíků, kteří půjdou do Evropy, ale tito lidé nemusí být jednoznačně samozřejmě jaksi stoupenci nějaké demokracie, ani nemohou být, protože vycházejí z prostředí, kde nikdo netuší, co to demokracie je. Ano. A tito lidé naplňují Evropu stále víc a víc. To není náhoda, že evropská populace je ředěna lidmi z těchto necivilizovaných oblastí této planety, kteří přinášejí s sebou zrůdné ideologie, přinášejí s sebou zrůdný, necitlivý postoj k životu, jakýsi pravěký postoj k životu a v podstatě infiltrují naši společnost, kterou je možné tímto způsobem snadno zevnitř rozložit a zničit. Zničit i její ochranná pole. Takže se prostě ta ochranná pole rozpustí, přestanou fungovat. A i to je jedním ze záměrů té imigrace. Ano. Už teď by měla být celá Evropa naprosto hermeticky uzavřená, jestli máme vůbec přežít přílivu právě těchto lidí, kteří přináší do Evropy naprosto cizí, nevhodné energie, destruktivní energie. A ani nemohou jinak, i kdyby sebe víc chtěli. Navíc tito lidé trpí komplexem méněcnosti mezi námi a to je další součást toho plánu, pak přicházejí lídři, že, kteří tyto lidi sfanatizují a řeknou jim, je třeba tady zavést právo šarie, je třeba zabíjet, vyvolávat strach. Napřed ti lidé přicházejí a kulturně nás obohacují, tím, že prostě žijí, že v našich ulicích, vidíme to ve Francii, nebo viděli jsme to v 80. letech, kdy to jakoby začínalo de facto, nebo v Holandsku, v jiných zemích, kde je dneska situace strašlivá, nebo třeba v Anglii. Ale a ti lidé zprvu jsou jakoby skromní, jo? Zakládají si ty své nějaké šašlikárny a nevím co.
a krásně nás kulturně obohacují těmi orientálními zápachy, ale potom tito lidé, kteří samozřejmě mají zcela jinou energii než my a kteří taky trpí tím komplexem méněcennosti mezi námi, tak jsou zfanatizováni a najednou obrátí a najednou jim vadí. A jak to, že je tady kříž? To tu nechceme, tady v té ulici. Jo? A jak to, že jodluješ třeba v Rakousku, jo, se nesmí jodlovat. Prostě nějaký člověk tam jodloval, nějaký starší člověk, který si neuvědomil, že už přišla nová doba, nový věk. A prostě jodloval. Okamžitě prostě na něj bylo podáno trestní oznámení nějakým muslimem, který to zaslechl, s tím, že to připomíná zpěv muezina. A ten člověk byl naprosto reálně obžalován. Ano, obžalován prostě jako zločinec, že je odloval. V Anglii slepec si nemůže vzít do autobusu psa, když je řidič muslim. No je to přece nečisté zvíře. V některých čtvrtích v Londýně nesmíte mít třeba na autě britskou vlajku. Mohlo by to urazit naše, jaksi tady, jak to říci, jo? Prostě lidi, kteří sem přišli od někud, ale nechtějí, aby žili v Británii a zároveň chtějí. Jo? Je to neuvěřitelná situace. Pamatuju si Amsterdam v 80. letech. Dneska je to velmi nebezpečné město, kde do některých čtvrtí vůbec nemůžete večer po setmění. Zabíjejí tam lidi, ano, Evropany. Takže k tomuhle v Evropě dochází. Každý normální člověk, pokud to není debil, mongoloid, že, tak cítí, že to je nesmysl, ví, že to je zločin na nás všech, že to je prostě opravdu zločin, který se páchá na nás všech Evropanech. Ale nic se s tím neděje. Naopak. Jo? Jsou organizace, které to podporují. Takže to, co se v Evropě děje, je něco bezprecedentního. A děje se to jakoby pomalu, nenápadně, i když ve skutečnosti obrovským tempem. A zase, co zatím stojí? Kdo zatím stojí? My jako Evropané bychom nikdy nic takového nedovolili. Nejsme šílení, ano. Nejsme sebevrazy. Nechceme, aby naše kultura byla totálně zničena, náš typ civilizace. Co by pro Boha ještě na téhleté planetě zbylo, jo? To už ji rovnou můžete celou vyhodit do luftu. A jaká garance tady zbyde nějaké lidskosti, když necháme Evropu zlikvidovat? A tohle ji zlikviduje naprosto bezpečně. Dle jasnovidných lidí, i dle šamanů. Jeden šaman navštívil minulý rok Evropu a jsem společně se mnou jeden andský šaman a taky vlastně vnímal tuto věc, aniž jsme o tom s tím mluvili na toto téma, jako jeden z plánů těch dravců, těch supaj nebo jejich lidských přisluhovačů, rozředit Evropu zevnitř, zničit ji zevnitř, protože Evropa je poslední garancí nějaké demokracie, nějaké lidskosti na této planetě a tyto bytosti supaj nesnášejí lidskost, jo? Protože to je to, co jim bere to žrádílko, tu potravu. Protože když jsme ličtí, tak neválčíme, nezabíjíme se, nezabíjíme své děti ze cti a podobně. Matky neškrtí vlastní dcery ze cti, protože si vzali křesťana nebo hinduistu nebo člověka jiné kasty a podobně, jo? Nebo někoho, koho nevybrala rodina. To se děje dneska už i v Evropě, že rodiče zabíjejí vlastní děti. Vezměte si, to nedělají ani zvířata tohleto. Ani zvířata. Zase po ovoci je poznáte. Jo? Prostě tak se chová jen démon. Ani zvíře žádné se tak nechová, aby zabíjelo vlastní děti. Jo? Vezměte si, že ti lidé prostě přicházejí z tohoto prostředí. V tom prostředí budiš, ať se tam dál vyvíjejí stovky tisíce let, můžeme na ně nějakým způsobem působit, mohou se pomalu měnit, ale nelze je pouštět k nám, nelze je nechat zlikvidovat je naši kulturu. Konečně to není prosím vás žádný rasismus, jenom debil to může označovat za rasismus, nebo jenom prostě jenom člověk, který je velmi zlý, to může považovat za nějaký rasismus. Tady nejde o žádnou rasu. Tady jde prostě o to, že tito lidé jsou na zcela jiné vibrační frekvenci. Tito lidé mají zcela jiné hodnoty. Ano.
život dobytčete je pro ně důležitější než život vlastního dítěte, nebo nějaká ideologie šílená, absurdní, to je jedno jaká. Vezměte si třeba v Indii, co se tam děje. Ročně jsou registrovány 10 000 takzvaných vražd ze cti, kdy celá rodina zabije své dítě, třeba dceru, protože si chtěla vzít někoho z lásky. Ano, vystopují jí kdekoliv, nebo toho jejího muže oba zabijí, ano, protože ti lidé neví, co je to láska, neví, co je to soucit, ani nemají ani k vlastnímu dítěti soucit. Víc ti lidé žijí v neustálém strachu před nějakou modlou, před nějakým démonem, kterému se klaní, to je jedno, jak mu říkají. A vezměte si, že dneska v rámci takzvaného multikulturalismu, což je ďábelská věc, zcela ďábelská, tak třeba k nám do České republiky se odvažují jezdit Indové, kteří jako u nás kontrolují to, jak my se chováme k těm chudáčkům, Romům, jo, ubohým prostě, jak my se k ním tady chováme, abychom jim neskřivili vlásek, ale to, že u nich v Indii ročně, jo, se zabíjí desítky tisíc dívek mladých, mladých mužů, protože se odvážili si někoho vzít z lásky, jo. Ta jejich matka je naláká jako domů pod nějakou záminkou a tam je uškrtí. Tomu, na to se dívá celá rodina. Vezměte si, o jaké jde kultury. Oni, jako čím nás může obohatit kulturně někdo, kdo nemá žádnou kulturu. Ano. Takže opravdu jenom naprostý šílenec nebo velmi zlý člověk může něco takového obhajovat. Jako z mého pohledu prostě o tom není nutné diskutovat s rozumným člověkem. Jenom s šílencem je třeba o tom diskutovat, jestli máme dál do Evropy něco takového pouštět. Přesto Evropa je otevřená do kořán a obrovský příliv těchto lidí do Evropy jde a jsou různé organizace, různé skupiny, různé politické strany, které vlastně se předhánějí v tom, aby tímto způsobem Evropu zevnitř zcela zlikvidovali. Zlikvidovali naši civilizaci, naši kulturu. Jasnovidní lidé, včetně šamanů, říkají, jako za jinými projekty destrukce, za likvidací těch nejlepších civilizací, které na Zemi byly a byly zlikvidované zákeřními způsoby, různými, jako je třeba multikulturalismus, který nás zlikviduje, pokud my nezlikvidujeme jeho, tak stojí zase tito dravci, bytosti, které se snaží námi manipulovat, snaží se zničit to nejlepší, co na této planetě vždycky vznikne a snaží se podporovat to nejhorší. Ano, různá šílená náboženství, různé šílené ideologie, jo, Lenina, Hitlera, nějaké náboženské vůdce, kohokoliv, jen aby na této planetě bylo co nejvíc toho utrpení. Takže lze to vnímat, tu informaci samozřejmě, jako něco, nad čím se pousmějeme. Aha. Ale je možné se nad tím zamýšlet, protože mnoho věcí jakoby začíná dávat smysl. I takových věcí, které se zdály absurdní. Jo? Zdálo se to divné, jak to, že se to vůbec děje. Jako ve zlém snu. Další věc je likvidace přírody. Likvidace přírody je strašlivá, a od 80. let se stále stupňuje víc a víc přes všechny nesmyslné keci o tom, že se příroda chrání. Není to pravda. Vědci, kteří sledují ten vývoj, já nevím, třeba doktor Lovelock, další, tvrdí, že v podstatě máme před sebou jenom pár desítek let existence. Ano. Protože ten živý povrch planety je skoro sedřený. Oceány, moře jsou skoro otrávená, neživá. Taková je současná situace. Tady víme, co se tady děje v Jižní Americe. Je to strašlivé, opravdu strašlivé. Když je někde nějaká neporušená oblast, tak naprosto zákonitě, nenáhodně se na ní soustředí nějaký naftový kartel nebo jiná zločinecká organizace nebo nějací dřevaři, kteří zničí v prvé řadě tu nejdůležitější část té neporušené lokality. Takže zaměří se třeba ti naftaři na oblast, kde jsou zdroje veškeré vody v té oblasti. Jdou přímo tam, rovnou tam, jako bez otálení, tam, kde pramení všechny řeky a zamoří to a zničí celé. Stejně tak dřevaři.
Všude se staví nové silnice, aby bylo možné odvážet dřevo, aby bylo možné likvidovat poslední oázy čisté přírody. A to se děje po celé planetě, bez rozdílu. A nikdo s tím nic nedělá. Naopak, ty síly, které tohleto dělají, jsou všemožně podporovány. Jsou podporovány vládami, jsou podporovány všemi způsoby, všemi způsoby. Tady je to prostě očividné, i když ten prales kolem je ještě nádherný, je to primární neporušený prales, ale i tento prales může za několik měsíců zmizet, bude tady jen spáleniště. Ano. Prostě to neustále pokračuje neskutečným tempem. Šamani tvrdí, že i za tímhletím projektem likvidace biosféry, likvidace přírody stojí ty bytosti supaj, ti dravci. Proč? Protože se přírody bojí, bojí se jejich vibrací. Tam, kde je příroda, tam jakoby nedokážou vstupovat v takové množství. V pekle příroda není, tam stromy nerostou, jo? Říkají šamani. V tom vesmíru Uku nemají stromy, květiny, zvířata. To je prostě peklo. Tam je jenom hlad a tma. A lezou tam po sobě prostě nějaké slizké potvory, které se navzájem koušou a rdousí. A hledají zdroje potravy kdekoliv, v jakémkoliv vesmíru, do kterého se dostanou. Oni se strašně bojí přírody a proto ji chtějí zlikvidovat. Proto nám vsadili do hlav různé ideologie, včetně ta náboženských ideologií, prostě příroda, to je ďábel. Když sem přijdou misionáři, takzvaně křesťanští, ve skutečnosti satanští, že? Tak tito misionáři první, co říkají indiánům, příroda je ďábel, to je od ďábla. Je třeba, aby tu byl pokrok. Sundej tu bederní roušku, musíš si navléct te silky, jo? Pěkně, musíš být oblečený prostě jako člověk. I když ti indiáni třeba nechodí vždycky nazí, mají krásné tuniky, které si sami tkají a podobně, nebo získávají ze stromu kůru, ze které dokážou vytvořit nádherné oděvy. Všechno to z nich ty misionáři strhávají, fuj, to je od satana, musí si kupovat šaty, jo? Prát je těmi saponáty v řece. Tohle to musíš, hlavně si musíš kupovat. A aby sis mohl kupovat, tak musíš kácet prales nebo pracovat pro naftaře, musíš pomoci stavět silnice v džungli, musíš kácet mahagonové stromy, jinak si nebudeš kupovat. A ten, kdo nepoužívá peníze, to je špinavý divoch. Jo? Tvoji předkové, tady ten šaman, tvůj dědeček, špinavý divoch, na toho se nesmíš ani podívat, nebo přijdeš do pekla. Jo? Skutečně k tomu tady dochází. Tady prostě působí sekty, hlavně severoamerické různé sekty, různého druhu, na názvu nezáleží. Ti jsou vybavené neuvěřitelně dokonale, mají helikoptéry, motorové čluny, mají prostě výbavu, o které samozřejmě třeba mě se ani nesní, nebo mým kolegům, biologům, vědcům, kteří se snažíme tady zachránit ty poslední kousky pralesa, tak o takové výbavě se nám samozřejmě ani nesní. Jo? A nikdo nás nepodporuje. Opravdu nikdo. Ale tyhle ty sekty jsou podporované neskutečným způsobem. Samozřejmě, že jim platí naftaři a dřevaři, aby jim takzvaně otevřeli džungli, aby jim otevřeli cestu, aby spacifikovali špinavé divochy. Ale ti misionáři to dělají tak, že prostě postaví do centra indiánské vesnice Amplion, mají svoje překladatele, mají svoje celé lingvistické instituty mají své. A teď jim hustí od rána do večera tím Amplionem do hlav, musíš prostě chodit oblečený, šaman je ďábel, příroda je ďábel, nesmíš žádné produkty získávat z pralesa, to je všechno od satana, tady máš pilulky, tady máš prostě to co ti dáme. A musíš poslouchat ty, co přijdou, že jo, v těch helmách, ty musíš poslouchat i naftaře nebo dřevaře na slovo, protože to je civilizace a civilizace prostě, to je to, co chce Bůh, tady to je všechno hnus,
ta příroda, tak komu asi ti misionáři slouží, že jo? Komu asi slouží? Co po nich zbyde? Po ovoci je poznáte, zbyde po nich spoušť, nemocní indiáni, vymřelé kmeny, spáleniště, nemoci, to je to, co po nich zbyde. Nebo naprostá beznaděj, ti indiáni páchají sebevraždy hromadně v některých případech. A ti, co, když už ze zoufalství nechtějí poslouchat ty ampliony, chtějí někam utéct do džungle, nebo chtějí ze sebe sundat ty šaty nějaké plesnivé, že jo, prostě zavšivené, které ani neumí nosit, tak misionáři zavolají vojáky. Divoši na nás zaútočili tím, že nás nechtějí poslouchat. Ano, to se tady skutečně děje, stále se to tady děje. Před 2 lety, co se tady stalo, když indiáni zatarasili vlastními těly několik tisíc indiánů příjezdovou silnici do Amazonie, protože věděli, že se mají přijet stroje, těžká technika a má to celé jejich území být odevzdáno naftařům, který by ho totálně zničili, tak zatarasili tu silnici. Jediné zbraně, které ti indiáni měli, byly oštěpy, luky a šípy. Napřed na ně poslali námořní pěchotu, tu oni odrazili, ku podivu teda. Na jejich straně bylo teda mnoho obětí, na straně té pěchoty bylo asi 10 vojáků a poté tady byla televize, šlo prostě neustále několik týdnů šla informace, vidíte, ti špinaví divoši zavraždili brutálně 10 našich kloučků, vojáčků, tady tohle to udělali a tehdejší prezident, že jo, Alan Garcia, tak ten prohlašoval, že vlastně indiáni jsou špinaví divoši, kteří brání pokroku, že jsou to nepřátelé pokroku. A že vlastně kvůli nim tady jsou v Peru ještě jako chudí lidé, kvůli indiánům, že protože to jsou ti zločinci, kteří brání pokroku. A že ta džungle jim nepatří, jo, prostě, že to tady musí být ten pokrok a musí se to zničit všechno. Potom na ty indiány poslali bojové vrtulníky a ze vzduchu je rozstříleli na kaši z těžkých kulometů. Indiány, kteří mohli maximálně po těch helikopterách střílet šípu. Takže byly stovky obětí. Stovky obětí, ano. Čím je to řízeno? Tehdejší peruánský parlament byl řízen jakýmsi Jehudou Simonem, nějakým prostě Židem, který vlastně jakoby vládl tehdy celému Peru. A kým byl řízen on, že jo? Zase to musela být loutka, želízko v ohni, někým nasazené. Tehdy to jako přehnali, protože informace se dostala ven, nemůžete zabít najednou tak blízko k civilizaci několik set indiánů, ještě postřílet z helikoptér, to prostě radši je budeme zabíjet jako tam, kde to není vidět a budeme je likvidovat jinými metodami, třeba pomocí misionářského vymývání mozku. Ano. Takže tehdy teda se jakoby prostě dále o tom už nemluvilo, dneska je tady jiný prezident a jiný předseda parlamentu, nemluví se o tom, jako by se nic nestalo. Nicméně, proč se to stalo? Jo? Kdo chce likvidovat tu džungli, kdo chce likvidovat to, bez čeho nemůžeme přežít? Protože když zlikvidujete džungli, nejenže zlikvidujete samozřejmě zdroj kyslíku, ale zlikvidujete taky zdroj vody, protože ty stromy něco vypařují, určité molekuly, určité látky a díky tomu se tady kondenzuje voda, díky tomu tady prší. Tam, kde v Brazílii zničili džungli, vypálili, vykáceli, no tak nemají vodu. Jo? Nemají tam vodu, vyschly i velké řeky. Takže se zlikviduje celý tento kontinent, bude to mít vliv na celou planetu, samozřejmě. A my budeme trpět, my přežijeme, ale budeme trpět bez přírody a ta příroda je něco, skrze co dokáže lidská bytost se nesmírně osvěžit, i spirituálně osvěžit. A v té přírodě se opravdu čistíte. A pokud ty pekelníci, nějaké ty bytosti supa, jak říkají šamani, se té přírody bojí, tak asi ví proč. Ví, že ta příroda nám nějakým způsobem pomáhá. Proč u nás byly vypálené a pokácené posvátné háje? Ano. Z jakého důvodu? Kdo šířil tady tu nenávistnou ideologii? Proč u nás byly povražděné všechny vědmy, volchvové, lidé, kteří byli nesmírně ctěni, milováni
obyvatelstvem, protože dokázali léčit třeba pouhým dotekem. Byli to skutečně lidé boží. Lidé boží. Nemyslete si, že staří Slované byli nějací primitivové, kteří všichni uctívali nějakého černoboga, nějakého peruna a podobně. Není to pravda. Tyhle ty vlivy přišly spíše později a spíše ze západu, ale ve skutečnosti ti Slované měli svoji vlastní filozofii, svoji úžasnou spiritualitu, o které se dneska nemluví, jako by se na ní zapomnělo. Úmyslně se zdůrazňovali vždycky v křesťanské době, že jo, nějací ti černobogové a perunové a podobně, a svantovitové a tak dále. Ale ve skutečnosti ti staří Slované ze všeho nejvíce ctili sílu, které říkali Jarilo, světlo, božské světlo, Jarilo. Stejně tak tady šamani ctí sílu, které říkají Kolur It'i. A je to v doslovém překladu jakoby zářivé světlo. Jasně zářivé světlo. Člověk není blbý. Člověk ví, že je tady nějaká skutečná vyšší moc, nějaký skutečný Bůh. A když mu v tom nebrání náboženství nebo jiný hnus, tak člověk se dokáže s tímto Bohem přirozeně propojit. Ať je to starý Slovan, ať je to Indian v pralese. Samozřejmě, že jako lidé, jako bytosti napojené na tato biologická těla, tady nejsme zcela dokonalí, že? Ale každý člověk je schopen, pokud mu v tom nezabrání náboženství nebo jiný podraz ze strany těch temných světů, tak je schopný se napojit na skutečného Boha. Jarilo, nebo Kolur Itty, nebo absolutno, to je jedno, jak tomu řeknete. Prostě na to úžasné světlo, na ten zdroj. Ano, na ten úžasný zdroj. A právě z pozice těch šamanů, ty temné síly, tohleto se snaží vlastně nějakým způsobem zlikvidovat. To naše přímé napojení na ten nejvyšší zdroj. Protože když jsme na ten zdroj napojení, tak se nás ty síly bojí. Oslepujeme jakoby svoji září. Tak to vnímají šamani. Je zajímavé, že tady se několikrát stalo, že před příchodem misionářů navštívila Indiány jakási bytost, kterou popisují jako bělocha a popisují vlastně jako Krista. Dokonce mají svoje jméno pro tu bytost Kvisto. A zajímavá schoda. Prostě vysoký běloch, popisovaný asi tak, jako my si představujeme nebo popisujeme Krista. Každopádně poznají, že to je jakoby běloch, a který je varuje před misionáři. Říká, přijdou démoni. Nevěřte jim ani slovo, raději utečte. Ano, v některých případech zase zajímavá schoda. Indiáni vypráví, že ta bytost chodila po vodní hladině. Můžeme to považovat samozřejmě za indiánské pohádky, že? Já jsem se s tímto zajímavým vyprávěním setkal i na vzdálených lokalitách, tady v Amazonii, už několikrát. Zajímavé, zajímavé. Někteří dokonce, některé ty kmeny říkají té bytosti Kvisto. Co my víme? Myslím si, že pokud nějaká bytost světla vnímá, že její jméno má být zneužito, to je nejhorší svatokrádež, ke které došlo, že vlastně to Kristovo jméno, to logo, bylo ukradeno pekli. To je nejhorší asi svatokrádež, to je to nejhorší, co ty církve asi mohly udělat. Jo? Že si nalepili na ten svůj pekelný břich tohleto logo s podobou této neskutečně krásné a dokonalé bytosti. Tak třeba takováto dokonalá bytost to prostě už nemůže vydržet a sestoupí a zmaterializuje se třeba aspoň na pár minut. Proč by ne? Proč by to nemohla udělat? A můžete Indiány varovat. Můžeme si o tom myslet, co chceme. Já osobně věřím, že nám bytosti světla strašně drží palce a že věří, že my projdeme těmi zkouškami. Někdy se lidé ptají, proč nezasáhnou ty bytosti světla. Proč? Protože nám nechtějí ukrást naše vlastní vítězství, to je přece jednoduché. Ty bytosti chtějí, abychom tím prošli.
aby svaly našich duší co nejvíc zesílily v této kosmické posilovně, protože věří, že tím projdeme. Ano, zapotíme se, jistě. Budeme asi hodně funět během toho cvičení, cvičíme s těžkýma činkama v téhle kosmické posilovně, ale asi to stojí za to. Asi pak budeme v tom multikosmu, v tom vesmíru, v celém tom bytí nekonečném, asi hrát trošku jinou roli než nějaký slaboch, který se toho zalekl a za kterého to vyřešil někdo jiný. Někdo jiný prostě mu vlastně ukradl to jeho vlastní vítězství a udělal za něj ten jeho úkol. Ano. Napsal za něj tu jeho písemku. Jo? Zdá se, že tím musíme projít. Musíme tím prostě projít a musíme to být my, samozřejmě s tou obrovskou pomocí těch sil světla, kdo ty lumpíky nakonec opravdu nakopeme do těch jejich zadků tak, že odtáhnou někam jinam, anebo je to donutí taky změnit jejich styl života, že přestanou žrát nějakou životní sílu, ale třeba se naučí dělat něco jiného, že? I pro ně to bude prospěšné, protože je donutíme k nějaké změně, takže pomůžeme de facto i jim. Každopádně tím, že trpíme na této planetě, tak živíme zlo. Dáváme zlu svoji energii. A to není dobré. Ty bytosti světla, když my děláme něco dobrého, tak nám maximálně pomůžou. Znáte to přísloví pro Boha, že člověče přičiň se, Pán Bůh ti pomůže. A přesně tak to je. Ano, pokud budeš sedět člověče na zadku, tak prostě asi to nebude to pravé ořechové. A budeš čekat, že za tebe někdo to udělá. Ne, to není logické. Jo? Je to hloupost něco takového očekávat. Ta vyšší moc, to světlo nám věří a věří, že tím projdeme. A já osobně si myslím, že právě teď je vhodná doba k tomu, abychom opravdu změnili všechno. Abychom skutečně změnili všechno. Zapomněli na nějakou svoji malověrnost, na nějakou představu, že jsme slabí a ubozí a změnili všechno. Tady existuje jeden takový obřad u jednoho jezera, jezera Shimbe, kam přicházejí nevyléčitelně nemocní lidé, je to jejich poslední naděje. A tam jsou šamani, staří šamani, moudří u toho jezera. Asi jako za starých časů u nás byli ti volchvové a vědmi a ti se snaží ty lidi vyléčit. Je to velmi silné místo energeticky, kde je možné vyléčit cokoliv, změnit celý život, zbavit se toho, co člověka pronásledovalo celý život, ať to bylo cokoliv, čeho se chce zbavit, ale ten člověk v to musí aspoň trochu věřit. Ten šaman i hned vycítí, kdo z té skupiny lidí nevěří sám sobě, nevěří tomu, že je možné přestat trpět, že je možné uskutečnit tu totální, radikální změnu k lepšímu v jeho životě, že se může zbavit té choroby nebo nějaké tíživé situace životní, čehokoliv, čeho se ten člověk potřebuje zbavit. Jde rovnou k němu a první udělá, že ho sfackuje ten šaman, toho člověka. A potom kolem něj takhle začíná kroužit a vždycky mu zařve takhle do ucha. Co se teď změní? A do druhého ucha mu zařve. Všechno se změní. Jo? Pak ho zase strašně sfackuje a teprve pak s ním začne pracovat. Já samozřejmě vás nemůžu teď sfackovat, ani nechci. A nebo vám řvá do ucha. Ale moc rád bych vám předal ten svůj vnitřní pocit, že můžete opravdu všechno změnit. A ta změna může začít v tomhletom okamžiku. Já v to pevně věřím, že opravdu můžete změnit cokoliv. Jak ve svém životě odstranit cokoliv negativního, jakékoliv utrpení. A můžete odstranit cokoliv negativního i v rámci této planety, ano, můžete skutečně odstranit všechny ty síly, které nějakým způsobem tady takhle lumpačí třeba už pár tisíc let, ale co to je z kosmického úhlu pohledu, můžete je odstranit. A myslím si, že tento úkol právě teď před námi stojí. No, takže doufám, že vás aspoň povídání nějak pobavilo a mějte se všichni moc krásně. No, zatím tedy adios.